takový tady s klobáskama ve vesky, tak prosím vás, můžete pojede jako první na skrepleru na Černý to X-ku. A policisté mě sdělili, že mi chytnou jenom tady tu první křižovatku, ten výjezd tady odsud. Uvítal v Beskydech na šikovném hotýlku, tak akorát pro nás. Co bude teď následovat? Budeme rozjíždět ty dema, jo? 400 novinky letošního roku se budou rozjíždět, to znamená od nějaké půl třetí budeme půjčovat na 20 minut individuálních jízd, takže každý si motorku na 20 minut půjčí, vrátí zpátky a 10 minut na předání dalšímu zájemci. Víte, co se týče těch motorek, motorky budou jezdit do nějaké té půl šesté, bude už od 17 hodin tombola, ale tak když tak necháte lístečky někomu druhému a budete se ještě projet někdo, jo? Technicky to nejde udělat jinak, jako doporučuji pak navštívit každý svého vlastního dílera. V 15 hodin začne pan Roman Getzl, náš kamarád a zákazník, svoji besedu o cestě z Afriky na Tigru 800XC, co zažil po cestě, jako jaké má zážitky, jako co ho potkalo. Případně za Import Prahy teda vítám. Ševča teda tady slíbil, že tady řekneme nějaký úplně základní informace, především k tým 400, už bylo hodně řečeno, už to znáte, takže to fakt jenom stručně. Ten kvíz, jak říkal Radek, bude teda elektronicky, já si vás pak tady různě obejdu, bude to o tom udělat si takový jakýsi e-mail. Pět odpovědí.
95 žlutou. 95 žlutá. Krištof to chtěl vyhrát zpátky, jako se to nechce vzdát. Jako vůbec. A výborně. Máme tady šťastlivce s originálním tričko Dresden Triumph. K oblečení. A pardon, žlutá 85. Soní, máš Akrapoviči oltovku, krásná. A trojka zelená si odnese. Tak jo. Nepromok celý komplet originální Triumf. Jsem potřeboval. Je to ono. Mildo, je to tvoje. Zasloužil jsi to. Vedl s kolonou. Jo. A bude v ní reflexní bunda Triumf. Pěkně, máme. Pět reflexní bundů Triumf. Originál Triumf, originál merch. 54 zelená. Tak tím jsme skončili, moc krát děkujeme, užijte si dárečku a děkujeme. Tahle píseň se jmenuje Kiss Me. Můžeme tady zahrát pro vás, protože nám je úplně jasné, že nejste jenom motorkáři, ale taky praví rockeři, že jo? Mimochodem tady, znáš tady asi, Peťa Kolář, náš Triumfák, taky má tričko Triumf. Takže za to by to chtělo největší potlesk.
Co máte se mnou hlasivky? Thank you.
Thank you.